Red one. Ready to do whatever if you take me away. Naya. Suavemente, bésame. Mohammed. You can do whatever if I take you away. Mr. Worldwide. It's like deja vu, baby. Darling. I know you crave it, and I can save it. You've been so patient, and I've been waiting for you to take it, and you can keep it. You say you need me, make me believe it. I wanna can't let you go. Hey, dámelo otra vez, dámelo otra vez. I wanna can't let you go. Hey, dámelo otra vez, Takže čau lidi, já jsem Peťoslav a chtěl bych vám říct, kdo vlastně mi pomáhal s tím speciálkem za 60 subs. Takže tady to máte, pány. Takže kluci, můžete pozdravit? Čau. A řekněte nám, líbilo se vám to natáčení? Jo, docela to šlo, no. Takže já vám moc děkujem i s lidmama. No a tohle bylo takový poděkování. Hrozně vám moc vaši děkuju. No a zatím se s vámi loučím a čusák. Čau. Čau.